Takže zdarecek z mazec, moje jméno je Xiliasir a vítejte u druhého dílu u hry I Expect You to Die. Takže, minulým díle jsme zachránili svět dvakrát. Jo, vlastně poprvé jsme zachránili sebe, po druhé jsme zachránili svět. Uhu. A my se teda hnedka vrhneme na další operaci. Jo, tady to bude v ponorce. Ča, easy peasy. Jo. No, tak my teda pokračujeme. Jo, moc hezký start mise. Tak mrkneme, co tady máme. Jasně, lepidlo. Nechme to tam zatím. Jo, tady máme nějaké kódy. Tak. To asi patří k sobě. A. Jo. Tady budeme potřeba dát benzín. Nechci nic říkat, ale zatýká mi tady. Oh. No což, hlad je hlad. Paráda, díky. Měl jsem žízeň jak vlk. Tohle to si tady radši necháme, kdyby náhodou. Tak jo, máme tady světlici. Aha, I get the pin for myself, takže v tom granátu není žádná pojistka. To není dobrý. To není ani trošku dobrý. Paráda, tohle určitě budeme. Lidičky. Já jsem našel pojistku. Já jsem chytrá hlavička. Agent 008! Tak, pojďme to mezi ty ostatní. Já jsem kus debila. Tak já se sám zabiju. Nevadí. Nikdo nic neviděl, pokračujeme v klidu dál. Tak. Takže dáme to stejný znova, jo? Tohle už nic nebudem, to je zkažený. Tohle potřebuju. Dáme to sem. Tak. Opatrně. Takže já si teď opatrně. Vždyť jsem to tam jenom položil. On mi ani nemusel dělat takovýhle nástrahy. Já tady se zabiju sám. Úplně v pohodě. Ach jo. Je, ale dobrý, našel jsem zbytek. Jo. Turn dial to number. Set Q band if odd, set Z band if even. Takže jedno z toho je sudý, jedno z toho je lichý. To poznáme, já to nevím, jak se to řekne anglicky, takže... to bude asi zkouška omyl, teda pokus omyl. To asi nějak neprojde. Tak, tebe jenom tam hodím, nechci nic jinýho. Tak. Ach jo, já tady čtyřikrát můžu na tomhle. Bude to? No. Já mám takový zvláštní pocit, že jakmile to zavřu, tak se tady něco posede. Vrať to zpátky. Mrkneme se na to, tady je nějaká vodní pumpa. Jasně. Tak, kdyby náhodou. Tak, olej, jak jsem to pochopil správně. Paráda. To je dobrý, když to všechno takhle funguje nádherně. Když teda se sám nezabiju. Tak,
Tak, co potřebujeme dál? Mrkáme, koukáme. Main fuel, jo. Rezervní, to bude asi rezervní, co nám teď teče. Tohle je všechno. Dobrý. Tak, oxygen máme ještě furt. Engine replay. Co je tohle? Vzduch. Tak já to zkusím. Je plný vody, co s tím? Je plný vody, jak to mám vypumpovat? Tohle bude fungovat? Jak se mám dostat tu vodu? Jasně. Takže už na to všechno funguje. Tak jdeme nahoru. No. Bylo. Tak. No, to určitě. To by tak budu věřit. Tak, zalepíme si všechno. Dobrý. Ne, já ho potřebuju. Já ho potřebuju. A sakra. Jak ho mám? Explosion ne. Jak to mám dělat, aby se uklidnil? Jasně, vodu, schladit. Nice. Co je failing? Já to zkusím. Tak. Korně, to je práce. Kam jsem dal svoji zbraň? Ne. 90 sekund. 7. 7 a je to Q, když je to odd, a Z, když je even. Takže já zkusím Q, odd. Takže teď je dvojka. A je to even. Dobrý, 5. Tak, je to zase Zetko. 3. A 8. Tak. Ne, teď... Já jsem chtěl pohnout na Zetko a ono se mi to špatně tamto. Ale dobrý. Dobrý. Welcome to our state-of-the-art Zaraxis escape pod. An explosion has disabled primary functions. Tak. This is an emergency. Please start engine. Ale máme to. Víme, jak na to pomalu. Pomalu víme, jak na to. Já mám pocit, že já možná budu potřebovat. Tak, prachy nechcem. Teď je důležitější náš život. Nějaký prachy. Tak. Tebe si nechám tady. Takže. Prvně vypnu tebe. Tak. Napumpuji si tam ten olej. Tak. Jo, vlastně. To je práce. To je práce, lidičky. Tak. Zatím jsme úplně v klidu. Kurňa, zrovna jsem to dořekl. Zatím jsme úplně v klidu. Tak. Nastartujeme motor. A jdeme nahoru. Tak. Jasně, bylo to úplně... Úplně jednoduchý to bylo. Jo, engine overheating, jasně. Otevřem. Jak to vypadá? Cajku? Tak.
to máme otevřený. Co jsem... Jak jsem to předtím... Já jsem se udusil, ale... Jak jsem to předtím udělal? Vždyť to je furt otevřený, ne? Nebo jsem nějak otevřel tohle? Welcome to our state-of-the-art Zoraxis escape pod. An explosion has disabled primary functions. This is an emergency. Please start engine manually. Lidičky teda, ale jako... Tím tady to nepouštělo. Sebrat někde. Oxygen level adequate. To jo, já potřebuji pak tady ten zapnout. Já nevím zatím jak. To nevadí, tak to zatím necháme tak. No, tohle zavřem. Pustíme si vodu, zapneme engine a jdeme na to. Jdeme na to. Jasně. Kurně, ale mi tady u toho teplo. Dobrý, cenku. Ne. Tak, my si tady pustíme. Cajk. To máme cajk. Zatím jsme v pohodě lidi. O, takže. Sedmička. Sedm a je to kvéčko. Tak. Dva. A je to... Ne. Z. Tak. Pět. A je to Q. Tak. Tři. A je to taky tak. Tak. A osm. Sedm. Osm. Tak. Tak. Wow! Jo. Wow, back online. Tady jsem. Ah, there you are, agent. We thought we'd lost you to the isles of the Caribbean. You're approaching your position now. Díky moc. Wow. Dobrý, trvalo mi to jenom 4 minuty. Nepočítá se těch ta čtvrt hodina předtím, kdy jsem dvakrát se zabil granátem sám, pak jsem se utopil, pak jsem se udusil. Ach jo. A jenom skrz to, že jsem idiot. Na to si musíme zapálit. Tak. Woo. Tak. Já jsem si omylem zapálil knihovnu.
Rychle, tady zhoří další kývky. Zachra! Rychle! Tam dobrý. Je ona zachráněna. Tak jdeme teda dál. Další máme Winterbreak. To je mám pocit poslední. Tak jdeme na to. Mačkneme si start. A jdeme na to. No, tak co tady máme? Máme tady cigáro. Tak. Máme tady Klobrt. Jo, ten si beru, díky. Certainly made yourself comfortable in Zor's private hunting lodge. Tak jo. I hear the agency is handing out lodges just like this one to any agent who finds the new machine Zor is working on. If I were you, I'd find that machine. Tak jo. Kdo si tady necháme, prosichr? Kočenko, s tebou nejde nic udělat. Tak, co my tady máme? S tímhle jde teda povotočit. Ten medvěd má v ruce kuši, ten po nás určitě bude střílet. Tak, toxic gas is flammable, takže my možná prvně budeme muset uhasit asi ten oheň, ne? Nebudeme? Jo, jasně, whisky. Dobrý, chytrý, to je chytrý, to je hodně chytrý. Kriste, pane, já jsem idiot. I won't reprimand you for destroying a decanter of 16-year-old single malt scotch. It doesn't bother me. Tak, tady máme čas na to vzít si peníze, tady se nikde netopíme, ani po nám pod prdeli nic nebouchá. Jo, takže tady máme nějakou tajnou kombinací. Tak jo, tak co dál? Tohle asi nic nedělá. Insert control cartridge. No nic, tak můžem asi zkusit teda tohle. Door alarm triggered. Deer gas activated. Aha, nice. Tady máme nějakou koudy. Z. Tak co tam je dál? Tak ukáž. Aha. Tři krystal kory, to jsou ty červený, ale my tady nemáme. Patří tam červený, nebo jaký tam patří? Co je tady dál? Já zkusím, jestli náhodou tam ještě něco nebude pod tím schovaný. A tady pod tím taky ne asi, co? Ale já jsem to tam nezadával, ne? Tady máme nějaký Z-ko. 1, 6, 8. To jsem jenom zkoušel, v pohodě. Co dál? Moving that bear's arm may give you pause, agent, but it won't stop Zor. Nic dalšího tady nevidím. Co by se... Zkusíme zapálit tu svíčku. Škat. A co s těma krystalama? Já vůbec nemám ponětí, co teď. Tady už nic nemáme, ne? Ta karta bude tady v tom schovaná určitě, ale... Ale já nevím tu kombinaci. Ona možná tady někde bude. Ale kde? Krystaly gravitace. Počkat, třeba krystal. Každý krystal má něco jiného. Tam nic není. V tom. Parážené. Konáte, někde musí být česaná kom... Ah!
tři. A, kde je ten doutník? A. Takže to bude 3, 8, 6. 3, 8, 6. A. Jsem chytrý. A. Jo, takže my s tím asi budeme muset pracovat. Takže já si semka vezmu ty krystaly. Tak. Tak. Kurňa, ve stresu takhle. Tak, krystaly bychom měli. O, další zapalovač, díky. Karta. Patří sem. Zapnem. Paráda. Voice authentication required. Authentication failure. Sakra. Deploying Bear Archer. Oh shit. Yeah. Kurňa, kolik jich má? Dostal jsem ho. Mám tady. Hry. Yes. Yes. This doesn't go well. It's just as we feared. Zor's new device appears to have the power to affect gravity. You must destroy that machine. Jo, jak to mám udělat, Kemo? Do toho se dávají ty krystaly. A. Jo, tam musí být ta správná frekvence. Jasně. Jaká? Nice, tady ta. Crystal aligned. Paráda. Tak. Dál. Jak to mám udělat? Nestabilní frekvence. Počkej, takže má být... Ono to má i barvu, takže to má být zelený. No. Ale já to mám rozbít, ne? Ale jak to... Jak to udělám? Fialovej, já potřebuji fialovej. Crystal aligned. Je to někde fialovej. Ty šlompáku jeden. Crystal unstable. Boom. Machine malfunction. Laser defense mode 1. Laser co? Zor certainly knows you're there now. We're sending a helicopter to extract you. That machine must be destroyed before it arrives. Crystal unstable. Ooh. Laser defense mode 2. Hey. Your helicopter's arrived, but it can't get close until you destroy that machine. Ooh, something to about laser tady. Tak, where? A, mám to tam. Jo. Nice. Lidičky, pomoc. Nicely done. There's nothing like an explosive to foil a villain's plans. Přežili jsme?
Yay! Hi, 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 hi. Nice. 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 Hi, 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 hi. Paráda. Pau, pau, pau. Dobrý lidičky. Takže já jsem říkal, tady je speciální potom, ale tu na to udělám speciální díl. Takže já vám děkuji moc za zhlédnutí, doufám, že se vám videjko líbilo. Uvidíme se na vás, uvidíme se zase příště. Žijte blaze a zdarec!